Univerzitní křesťanské hnutí je studentský spolek, který pomáhá svým spolužákům promyslet, prověřit a prožít křesťanskou víru. We are talking about a very difficult topic today, I think. Dnes budeme mluvit o tématu, které je podle mě docela těžké. And just to remind you of some of the brute facts we're facing. A tak vám jenom stručně připomenu některá ta fakta, se kterými se setkáváme. At the end of today, about 150 animals and plants will have completely died out. Do dnešní půlnoci asi 150 druhů živočichů a rostlin zcela vymře. Because their environment has been destroyed by climate change. Budou to tvorové, kteří budou zničeni vlastně v důsledku klimatické změny. And by the end of this year, about 12 million hectares of this planet will have converted into desert. A do konce roku asi 12 milionů hektarů planety se promění v poušť. The sea level will have risen by 4.4 millimeters. A hladina moře stoupne o 4,4 mm. Which doesn't sound a lot, Což možná nezní jako moc, but it actually really is. ale ve skutečnosti to je hodně. And that then means that by the end of this century, experts say that about 200 million people will have lost their homes. A to bude taky znamenat, že do konce století zhruba 200 milionů lidí přijde o domov. Because their land just drowned. Protože jejich zemi, místo, kde žijí, zatopí moře. And presumably many more million will have become refugees, what we called climate refugees. A mnoho dalších milionů se stane uprchlíky, říkáme jim klimatičtí uprchlíci. Because of drought and other natural catastrophes. A to v důsledku sucha a jiných přírodních katastrof. And as we see so often, there's also a strong element of injustice behind this topic. No a jak často vidíme, za tímto tématem se skrývá i docela dost nespravedlnosti. Oxfam says that between the year 1990 and 2015, Oxfam odhaduje, že mezi lety 1990 a 2015 1% of the richest countries in this world 1% nejbohatších zemí na světě had twice as much as emission of carbon dioxide vyprodukovalo dvojnásobek oxidu uhličitého than the poorest 50% of this world. než těch nejchudších 50% tohoto světa. So again, the global south, the poorer countries are those who suffer the most. No a jak je to obvyklé, zase ty nejchudší země potom trpí nejvíce. And we call that climate injustice. A tomu říkáme klimatická nespravedlnost. But I guess we all know that the consequences of climate change have actually reached home. No a jak všichni víme, ty důsledky klimatických změn už dorazily i k nám. I'm from Germany. Já jsem z Německa. And both of our countries have been hit severely by floods in the recent months. A jak moje, tak vaše země v posledních měsících zažily docela velké povodně. So climate change is real. Takže změna klimatu je reálná. And we're all part of it. A my do ní tak nějak patříme. And scientists agree Vědci se shodnou na tom, that we as human beings are severely responsible for the consequences of climate changes as we experience it today. Vědci se shodují na tom, že my jako lidé jsme výrazně zodpovědní za tu klimatickou změnu, tak jak ji prožíváme. They also agree that the consequences will be massive A taky se shodují na tom, že důsledky budou obrovské. for every aspect of life and we can't even foresee it now. A to pro každý aspekt života, i ve věcech, kde to zatím nedokážeme předvídat. So we need the collective effort of all of humanity. Potřebujeme tedy kolektivní spolupráci a práci celého lidstva. Yes, we need the politics and we need the big companies to get involved. Samozřejmě potřebujeme, aby se do toho zaangažovali politici i velké firmy. But I think society consists of individuals. Ale myslím, že společnost tvoří jednotlivci. We are all involved. Takže my všichni jsme do toho zaangažovaní. So it takes an effort of all of us. Takže je to na úsilí nás všech. And these are big challenges and big questions. A jsou tady taky s tím spojeny velké výzvy, velké otázky. So I'm very thankful that we today can be here and discuss and think about it together. Můžeme být vděční za to, že tady pořád můžeme být a bavit se o nich. For the sake of transparency, it was already mentioned that I'm a theologian.
Ale abychom měli ve všem jasno, už bylo řečeno, že jsem teoložka. So I'm not an expert on the scientific questions behind climate change. Takže rozhodně nejsem odborník na ty vědecké otázky, které se týkají klimatické změny. I have a cousin who's a professor at the LME University in Munich. Ale znám jednoho profesora z univerzity v Mnichově, He researches climate change. který se věnuje výzkumu klimatické změny. And he's one of the authors of the climate report to the UN Climate Council. A taky jedním z autorů zprávy pro Evropskou komisi. But unfortunately, I haven't inherited his knowledge. Ale já jsem jaksi nezdědila jeho znalosti. As a theologian, I am actually very much interested in the philosophical and existential questions behind that big question of climate change. Ale já jako teoložka, pro mě je zajímavá právě spíš ta teologická, etická, filozofická stránka, která stojí vlastně za změnou klimatu. So questions like how can we constructively face these huge challenges? Jak třeba můžeme konstruktivně čelit těmto obrovským výzvám? And where can we draw positive motivation from? Odkud můžeme čerpat pozitivní motivaci? And as I already mentioned, I talk to quite a few people in different universities and the business context. A jak už jsem říkala, já mluvím s lidma na univerzitách i v oboru biznesu. And there are mainly two ways of how I see people reacting to this big challenge of climate change. A vidím zhruba takové dvě základní reakce, dvě základní odpovědi, jak lidé reagují vlastně na ty velké otázky a problémy klimatické změny. There are people who say, Jsou lidé, kteří říkají, well, you know, it's very bad about climate change, s tou klimatickou změnou je to fakt blbý. but giving up my holidays in Thailand? No way. Ale jakože bych neměl jezdit do Thajska na dovolenou, no to ani náhodou. Or as long as China doesn't reduce their emissions, it doesn't matter what we do. A nebo třeba, dokud Čína nesníží emise, tak je úplně jedno, co uděláme my. Or what can the individual do? After all, politics have got to solve the problem. A nebo ať jako jednotlivci děláme cokoliv, stejně ty problémy musí vyřešit politici. And I'm sitting down in this chair A sedím si pěkně na židličce, křesílku doma. because I feel like these people say, well, it's not going to be that bad after all. Vždyť ono to přece nebude nakonec tak hrozný, ne? Eventually, someone will take care of the problem for us. Nakonec to někdo za nás vyřeší. Now, I call that lazy optimism Tomu říkám lenivý optimismus. because to me it feels like people who are sitting down in the armchair or the chair are actually shifting off their responsibility. Protože mám z toho takový jako dojem, takový pocit, že lidi, kteří si takhle hezky sedí doma na židli nebo v křesle, prostě přehazují tu zodpovědnost na někoho jiného. They're closing their eyes before these huge challenges. Zavírají oči před onou velkou výzvou a velkým problémem. And yes, as I said, it's a global challenge and we need politics and economics to be involved. Ale jak říkám, je to velký problém a potřebujeme, aby se do toho zapojili politici i business, i velké firmy. But I do think we as individuals also carry responsibility. Ale zároveň si myslím, že i my jako jednotlivci neseme zodpovědnost. I was talking to someone who works in the car industry the other day. Nedávno jsem se bavila s někým, kdo pracuje v automotive průmyslu. And he was telling me how actually, because the big car companies asked all their suppliers to be sustainable, to become sustainable, No a on mi říkal, že vzhledem k tomu, že ti velcí výrobci aut žádají všechny své dodavatele a subdodavatele, aby se stali udržitelnými, that had a ripple effect on the whole industry. tak to má takový ten vlnkovitý efekt a ten dopad na celý průmysl. And he said, do you know why these big car companies now want sustainability? A ptal se mě, a víš, proč vlastně ty velké firmy dneska chtějí udržitelnost? It's because of money. Je to kvůli peněz. It's because they have realized that this is what the consumer wants. They want sustainability. Uvědomili si, že přesně to chce zákazník, proto i oni chtějí udržitelnost. So yes, together we have power Takže ano, společně máme moc. to change something. Máme moc něco změnit. To be honest, I often think that behind this lazy optimism, Ale já bych byla upřímná, myslím si častokrát, že za tímhletím líným optimismem there's also this fear of overstrained.
se taky skrývá jako strach z toho, že bychom zase se příliš namáhali. And a fear of change. A taky strach ze změny. And then that keeps us from acting. A to nám brání v tom, abychom něco udělali. And then on the other side, Ale na druhou stranu I see people who keep running. Vidím lidi, kteří se prostě někam ženou, kteří běží. And they say, well, it's immense danger. A říkají, já jsem v hrozném nebezpečí. And I don't even know how people sleep anymore. Já už ani spát nemůžu. We're looking into the abyss. Koukáme se do propasti. And we need to run. Musíme utíkat. And already it's actually too late. A bohužel už je pozdě. Well, you can see me breathing heavily. Pěkně jsem se uhnala, teda koukám. And I must understand, I really understand them. Excuse me? I really understand this. Jo, sorry. A já ty lidi chápu. And I have a lot of sympathy for people who become active. A dokážu soucítit s lidma a pochopit lidi, kteří to takto cítí. At least they do something. Ti aspoň něco dělají. But I think if you keep running in the treadmill, Ale pokud prostě budete běžet jako na takovém tom běžícím pásu ve fitku, that's not sustainable either. tak ani to není udržitelné. You might end up in burnout. Může se stát, že vyhoříte. The German climate activist Luisa Müller talks very openly about her burnout. What's her name? Luisa Müller. Jo. Tady máme citát Luisy Müllerové, klimatické aktivistky z Německa, která o tom mluví dost otevřeně. Should I read it? Vám to přečtu jenom česky. V klimatickém hnutí je spousta lidí, kteří vyhořeli nebo trpí silným stresovým syndromem. Musím si sama sobě opakovaně říkat, všecko dobře dopadne, nemusím to dělat sama, nemůžu zachránit klima jenom já sama. So I think if you are an activist pessimist, takže myslím, že když jste aktivista, který je pesimistou, that also can become really, really a burden. Tak i to se může stát těžkým břemenem. And we have seen, at least in my context, that if this becomes radicalized, it can deepen the social tensions. A aspoň v naší zemi jsme viděli, že když se tahle otázka zradikalizuje, tak to může vést k dalším rozdílům, rozporům a rozdělení společnosti a napětí ve společnosti. And then we lose part of society instead of gaining them and inspiring them. A místo toho, abychom část společnost inspirovali a získali na svoji stranu, tak ji naopak ztrácíme. Now I think both of those views, the lazy optimism a myslím, že oba dva tyto názory, jak ten líný optimismus and the activist pessimism, tak ten aktivistický pesimismus, they are actually both marked by fear. Obojí se vyznačuje strachem. Now, I don't want to demonize fear. Já nechci dělat ze strachu nějakého démona. I think fear is an important warning system. Myslím si, že strach je důležitý způsob, jak nás před něčím varovat. But during evolution, we as human beings have developed two ways of how to deal with fear. Ale během evoluce jsme si jako lidé vytvořili dva způsoby, jak reagovat na strach. One is fight. Jeden je bojuj. And the other is flight. A ten druhý je zdrhej. And that is healthy. To je zdravý. If you have a tiger before you. Když před vámi stojí tygr. But if the problem is much more complex and ongoing, pokud je ale problém složitější a dlouhodobější, you might get like in this constant alert mode. Tak se můžete dostat do takového neustálého pozoru, do stavu, kdy jste pořád v pozoru. And that will eventually put you into freeze mode. A ten nakonec vede k tomu, že totálně zamrznete. And that is an immense psychological strain on many people. No a to je velký psychologický nápor na řadu lidí. They recently did a study among 16 to 25-year-olds in 10 countries. Nedávno proběhla studie mezi 16-letými až 25-letými, probíhala v 10 zemích. And the result was that half of the people they asked actually thought that the world is doomed. A výsledkem té studie bylo, že zhruba 50% dotazovaných mělo dojem, že svět je prostě ztracený, odsouzený k zániku. And 3/4 of the people said
they actually have a huge fear of their future. A 3/4 dotazovaných řekli, že mají obrovský strach z budoucnosti. The environmental scientist Hannah Ritchie warns against this disaster scenario, the gloom and doom scenario. Have you got a quote? A name? Yeah, Hannah Ritchie. Aha, thank you. I have problems with names. Hannah Ritchie, což je další vědkyně zabývající se životním prostředím, taky vlastně vyjadřuje tu svoji obavu. And she says we actually need a shift in the communication about climate change. A říká, že vlastně potřebujeme určitou změnu v tom, jak komunikujeme v otázce klimatické změny. So she says this. Yep. A říká tohle. Jsem přesvědčená, že že pokud máme dosáhnout jakéhokoliv pokroku v otázce klimatu, potřebujeme zvednout ten plášť pesimismu. I actually think this is an amazing picture, the cloak of pessimism. Je tam zajímavý obraz plášť pesimismu. I think what she's going at is that fear actually limits the options in our brain. V podstatě chci říct, že strach jaksi omezuje ty možnosti, které vidíme ve své mysli. Fear is like a fog. Strach je jako mlha. And that makes it much harder to find a way if there's fog. A v mlze je mnohem těžší najít cestu, že jo? I think in order to face these huge challenges, we need a clear mind. A myslím, že když máme nějakým způsobem čelit těmto velkým problémům, tak potřebujeme mít jasnou mysl. We need creativity in the industry, in technology, in business. Potřebujeme kreativitu v technologiích, v biznesu, ve všem možném. And can I say, if you're studying at the university or working, you are part of that community. No a vy, kteří studujete na univerzitě, tak vlastně jste součástí téhleté komunity. As I already said, my part as a theologian is to ask the question behind the question. A já často říkám, že mým úkolem jako teologa je klást otázku, která se skrývá za otázkou. What will actually give us enough hope to lift that cloak of pessimism? Co nám dá dostatek naděje, abychom dokázali pozvednout ten plášť pesimismu? And what can give us the courage to overcome the lazy pessimism? A co nám může dát odvahu, abychom překonali ten líný optimismus? Without falling into the active pessimism. Abychom se naopak nezvrhli v ty pesimistické aktivisty. The author Adrienne Marie Brown in her book Emergent Strategies says this. Adrienne Marie Brown ve své knížce Emergent Strategy říká toto. Jak můžeme vytrénovat svaly naší představivosti, které potřebujeme, abychom dokázali snít za hranicemi našeho strachu? If we want change, we need to train the muscles of our imagination. Vlastně čím potřebujeme vycvičit ty svaly naší představivosti? That reminded me of some friends who bought a very old house. To mě připomnělo jedny přátelé, kteří si koupili starý dům. They were very proud of their new home. Byli na něho hrozně hrdí. And they showed me around. Prováděli mi po domě. And the first room they showed me was this. A první místnost vypadala takto. And I was like, wow, interesting colours. A já si říkám, no zajímavý barák. And when they showed me more of the place, I was like, oh, why did they buy this place? Budiž, ale když mi toho potom ukázal víc, tak jsem si říkala, jako proč vlastně ten dům kupovali. How can you ever make this beautiful? Jak můžete z něčeho takového udělat krásný dům? So I very clearly didn't have a bigger picture for this house. Já jsem prostě neměla tu vznešenou představu o tom domě. I didn't have enough imagination. Neměla jsem dost velkou představivost. But my friends did. A ti mý přátelé, ano. They worked long hours and put a lot of energy and time into this house. Pracovali na tom hodiny a hodiny, věnovali tomu domu spoustu energie a času. And next time they showed me around. A když mě pozvali po druhé, the same room looked like this. Tak koupelna vypadala takto. And I was like, oh, this is actually one of the nicest bathrooms I've ever seen. A já říkám, tyjo, to je asi jedna z těch nejhezčích koupelen, jaký jsem kdy viděla. The difference between me and my friends was that they had a clear picture of the future of their home. Rozdíl mezi mnou a jimi spočíval v tom, že oni měli jasnou představu o tom, jak má vypadat budoucnost jejich domu. A picture, an image that it was worth working for. Byla to představa, byl to obraz, pro který stálo za to vynaložit úsilí.
So I think in order to have a sustainable motivation for change, we need a hopeful image of the future. Takže pokud máme mít nějaký udržitelnou motivaci pro budoucnost, tak potřebujeme mít naději. The Swiss psychologist Verena Kast says this. Verena Kast, psycholožka ze Švýcarska, říká tohle. Naděje je přirozený nepřítel strachu. So the question is, what is the hopeful image for our planet, for our society, that can inspire us to act boldly? A tak otázka zní, co je ta nadějná představa o budoucnosti naší planety, která nás může motivovat k tomu, abychom jednali s odvahou. Without sitting in our chair of lazy optimism. Abychom se neváleli takhle pěkně v křesílku líného optimismu. Or without running in the treadmill of pessimism. A nebo abychom neběželi na tom běžícím pásu pesimistického aktivismu. I think we're touching here the area of philosophy. Myslím, že tady se dostáváme do oblasti filozofie. Because I think the question of what resources we have for a hopeful future actually depends very much on your worldview. Protože podle mě ty zdroje, které máme pro nějakou nadějnou vyhlídku, hodně spočívají na našem světonázoru. The American musician and climate activist Dave Matthews says this. Americký klimatický aktivista a hudebník Dave Matthews říká tohle. Když každá ryba, každý pták, každá květina, každý strom, každá lidská bytost a každé plazící se zvířátko zmizí a zůstane po nich jen mrtvá planeta. Dokonce ani měsíc si toho nevšimne. Hvězdám rozhodně chybět nebudeme. Budeme pouze prášek, který nikdy neexistoval. Možná je v tom špetka útěchy. Now, from a materialistic point of view, he's right. Z materialistického hlediska má pravdu. No one is going to miss us. Nikomu nebudeme chybět. And cynically, you might want to say, well, maybe it's better if the human race does away with themselves quicker. Možná si to trošku zlomyslně řeknete, no tak jako kdyby to lidstvo zmizelo rychleji. That is a very valid worldview. Tak jako je to validní světonázor. But does it actually give you hope against the fear? Ale dává vám to naději oproti strachu? Personally, to be honest, I wouldn't say that's enough for me. Já sama za sebe bych řekla, že mně to nestačí. Now, it was already said I'm a Christian. Už bylo řečeno, že jsem křesťanka. So I asked myself, what actually are the resources within my own worldview, the Christian worldview, that can train the muscles of my imagination? A tak si kladu otázku, jaké zdroje se skrývají v mém vlastním světonázoru v křesťanství, které by mě mohly pomoct právě procvičit ty svaly té nadějeplné představivosti. And I'm very conscious that not everyone who's listening might share that worldview. Je mně jasný, že možná ne všichni, kteří tady sedíme, sdílí můj světonázor. We're not forcing anything down on you. Nikomu tady nic nevnucujeme. But I'd love to invite you tonight to consider. Ale chtěla bych vás vyzvat, abyste se zamysleli nad tím, co budu povídat. What if? Co kdyby? What if there were actually helpful resources in the Christian faith? Co kdyby v křesťanské víře byly nějaké zdroje pro naději? Because to be honest, if you take the Bible serious, then we have a big responsibility for our climate and for our planet. Protože když člověk vezme Bibli vážně, tak si uvědomí, že vlastně je velice zodpovědný za naše klima, za naši planetu. From the beginning, God seems to be an enabler. Od počátku nám Bůh chtěl dávat vše, co potřebujeme, abychom byli schopni dělat to, co máme. And he trusts us to guard this earth. A svěřil nám tuhletu planetu, že se o ní postaráme. To protect it. Že ji budeme chránit. And to respect it. Že ji budeme respektovat. And to make it flourish. A že se postaráme o to, aby vzkvétala. So coming back to Dave Matthews. Takže když se vrátíme k Daveu Matthewsovi. Not even the moon would notice, the star would certainly not miss us. We would only be a particle of dust that never existed. Který říká, že měsíc by si toho vůbec nevšiml, hvězdám bychom rozhodně nechyběli, byli bychom jenom špetka prachu, který nikdy neexistoval. To be honest, as a Christian, I think the opposite is true. Musím tedy upřímně říct, že jako křesťanka si myslím, že platí pravý opak. I think if the earth exploded from overheating,
Myslím, že kdyby země vybuchla v důsledku přehřívání, God would hear the echo. Bůh by slyšel ozvěnu. And he would miss us A chyběli bychom mu, because he loves us protože nás miluje and he gave us dignity. a dal nám důstojnost. So I think the hula monkey Takže myslím, že opička tohoto druhu, and the glaciers hory, and the Amazon River další byla Amazonka mezi tím, ano, and each one of us, každý z nás, we have a deeper meaning. všichni máme hlubší smysl. Because there is a God who called us by name. Máme tady Boha, který nás volá jménem. He called his creatures and his planet and each one of us into being. On svým slovem stvořil tuto planetu, každého tvora i nás. And for me that is the reason why it's worth fighting for this planet. A podle mě je právě toto ten důvod, proč bojovat za tuto planetu. Because life actually has a much deeper meaning than we ever thought. Protože to všechno možná má mnohem hlubší význam, než jaký nás kdy napadl. Yes, there is a God who would realize if this planet just disappeared. Ano, je tady Bůh, který by si byl vědom toho, že by tato planeta prostě zmizela. And that's why he promised he would never let that happen. A proto slibuje, že nikdy nedopustí, aby se to stalo. Because sustainability was a divine value from the beginning. Protože stabilita, to bylo něco, co je vlastně božská hodnota už od samého začátku. So the image of the future that the Bible paints Tedy obraz budoucnosti, který nám vykresluje Bible, actually bears the colors of the love of God. na tom obraze vidíme barvy boží lásky. He loves this planet and every human being with a sustainable love. Miluje tuto planetu, miluje každého člověka udržitelnou láskou. And nothing and no one can separate us from this love. Dlouhodobou láskou, od které nás nemůže nic odloučit. Neither life nor death, Ani smrt, ani život, neither presence nor future, ani přítomnost, ani budoucnost, neither consumerism nor the greed for profit, ani konzumní přístup k životu, ani touha po zisku, neither flooding nor drought. ani povodně, ani sucho. Okay, you might want to say, No tak fajn, říkáte si. but what does that mean concretely? Ale co to jako znamená? I mean, is God just going to make flick To je jako, že Bůh udělá takhle and then all the carbon dioxide will vanish from the air a miraculously všechen ten oxid uhličitý z atmosféry prostě zmizí názračně and the cars will all run by solar energy? a všechna auta budou jezdit na sluníčko? I think if we want to train the muscles of our imagination, No a myslím, že když bychom chtěli pocvičit ty svaly naší představivosti, we need a bit of a clearer picture, don't we? tak bych asi potřebujeme trošku jasnější obraz. Well, you know, I think the clearest picture of the divine future, of the image of the future that God has, is actually when God steps into this world. A myslím si, že nejjasnější obraz té Bohem si představované budoucnosti vidíme v tu chvíli, kdy Bůh vstupuje do světa. In the person of Jesus of Nazareth. V osobě Ježíše z Nazareta. And Christians believe that God actually became part of his creation by becoming a human being. A křesťané věří, že Bůh se stal vlastně součástí svého stvoření tím, že přišel v osobě Ježíše Krista. And that means God knows about structural injustice. A tak Bůh ví všechno o té strukturální nespravedlnosti. He's experienced the greed for profit. Zažil tu nezdravou touhu po zisku. And he knows about the brokenness of this planet because he's lived here. A ví, jak špatně na tom ta planeta je, protože tady žil. It also means that God doesn't fall into lazy optimism. Znamená to taky, že Bůh neupadá do toho lenivého optimismu. He doesn't sit in his divine armchair Nesedí si ve svém božském křesílku. and looks around and throws some candy setups. A nerozhlíží se a občas, že někomu hodí teda nějaký ten zákuseček. God actually becomes active Bůh začal jednat. in the most meaningful way. A to tím nejvíce smysluplným způsobem. For Jesus, justice was the core of his mission. Pro Ježíše byla spravedlnost vlastně jádrem jeho služby. And how he lived and what he taught was actually an inspiration for so many people. A to, jak žil, to, co učil, se stalo inspirací pro mnohé lidi. To turn communities and societies upside down.
A umožnilo jim to doslova převrátit společnosti vzhůru nohama. This is William Wilberforce. Sorry? William Wilberforce. Jasně, tady máme Williama Wilberforce. He was a politician in the UK in the times when slavery was actually the foundation of the economy in that Žil v empire. době, kdy v Británii a v Americe taky bylo otroctví v podstatě základem ekonomického fungování. But because of his Christian faith, he realized that slavery was actually wrong. Ale on si na základě svého křesťanského přesvědčení uvědomil, že otroctví je špatná věc. And he spent his lifetime campaigning against slavery, the slave trade. A vlastně celý život potom bojoval proti otroctví a obchodu s otroky. People say it's absolute impossible. Lidé říkali, že je to naprosto nemožné, We can't give all this up. nemůžeme se něčeho takového vzdát, You will never get everyone behind you. nikdy nezískáte podporu všech lidí, mu říkali. But in 1807, the parliament actually passed the bill to abolish slave trade. Ale v roce 1807 britský parlament přijal zákon, kterým zrušil obchod s otroky. Even though they knew this was economical suicide, I když věděli, že to může znamenat ekonomickou sebevraždu. because they had a vision of the future that was stronger than their fear. Protože měli představu o budoucnosti, která byla silnější než tento strach. That is what the life of Jesus has inspired people to do. To je něco, k čemu inspiroval lidi Ježíšův život. We can also see with Jesus that he very, very clearly takes over the ultimate responsibility for the world. Ale zároveň u Ježíše taky vidíme, že na sebe bere tu konečnou zodpovědnost za tento svět. In Jesus God says, I am ready to give up everything. Ježíš říká, jsem ochoten vzdát se všeho. So much so that he pays for the injustice of this world. A to včetně toho, že byl ochoten zaplatit za nespravedlnost v tomto světě. And he dies A zemřel, so that every victim of injustice, including climate injustice, knows aby každá oběť nespravedlnosti, včetně té klimatické, mohla vědět, your pain matters. že na její bolesti záleží. It strikes God himself, Je to bolest, kterou cítí sám Bůh and he pays for it. a platí za ní. But whenever people today or then thought, well, this is the end, Ale když si lidé někdy myslí, že tak teda to už je jako konec, death and destruction will have the last word, smrt a destrukce budou mít poslední slovo, so let's better sit down in our armchair, tak proč si nesednout do křesla? or let's run in the treadmill. A nebo prostě proč neběžet dál? Jesus actually proved, no, God has got the last word. Tak Ježíš říká, ne, já tady dokazuju, že Bůh má poslední slovo. Because after death, Jesus came back into life. Protože Ježíš zemřel, ale potom vstal z mrtvých. Christians believe in resurrection. Křesťané věří ve vzkříšení. That means that life is stronger than hopelessness. Znamená to, že láska je silnější než beznaděj. And Jesus brought a new quality of life. A život je taky silnější než beznaděj a Ježíš přináší novou kvalitu do života. Well, maybe you're thinking, resurrection? Really? Sorry? A možná si říkáte, no jo, jako vzkříšení, to je jako fakt, jo, to teda myslíš vážně. That people don't come back to life? To je jako, že někdo vstal z mrtvých, jako že znova ožil. Well, as I said yesterday, I don't come from a Christian background. Ale jak jsem říkala včera, nepocházím z křesťanské rodiny. When I started looking into Christianity, I was quite critical of it as well. A když jsem se začala zabývat křesťanstvím, tak jsem k němu taky byla docela kritická. But I realized that actually you could look into the central claims of the resurrection with historical methods. Ale zjistila jsem, že je možné se podívat na vzkříšení pomocí historické metody. It's not blind faith, A zjistila jsem, že to není slepá víra, but there is actually good evidence. ale že existují dost dobré důkazy. So I actually do believe that Jesus really physically raised from the death, A tak můžu věřit, že Ježíš opravdu fyzicky vstal z mrtvých. and that he conquered death itself Porazil samotnou smrt and brought new life. a přinesl nový život. Now that resurrection of Jesus is actually only the first stroke of the brush A Ježíšovo vzkříšení je ale ve skutečnosti jenom takový první tah štětcem. of the divine image of the future. První tah štětcem na tom božím obraze budoucnosti. Jesus is, so to say, the prototype. Ježíš prostě
představil jenom jakýsi prototyp. He's the model. Je vzor. What God has in store for us and actually for this whole world. Vzor toho, co má Bůh připraveno pro nás a pro celý svět. The resurrection has given way to a transformation project of God. Ježíšovo vzkříšení bylo vlastně takovým úvodem do procesu proměny, kterou přináší Bůh. And I think we see in Jesus two guiding principles of that transformation project. A myslím, že u Ježíše vidíme dva takové základní principy tohoto procesu proměny. One is continuity. Jedno je kontinuita. When you see in Jesus, he still had memories of his friends. U Ježíše vidíme, že pořád si pamatuje své přátele. He talked to them. Mluvil s nimi. He ate fish, that wouldn't do it for me, but well. Jedl s nimi rybu, což mě by tím teda asi nepohostil, ale budiš. And they could recognize him. Rozpoznal je. So there is continuity of relationship. There is continuity of good things. Je tam to pokračování těch vztahů, těch dobrých věcí. But there's obviously also discontinuity. There are new things. Ale je tam taky diskontinuita, tedy něco je jinak. Jesus seemed to have a new body. Něco je nového. Ježíš měl třeba nové tělo. And the normal restrictions of time and space didn't really grasp him anymore. A už pro něj prostě neplatila ta běžná omezení prostoru a času. Death and destruction couldn't harm him anymore. Smrt a zničení mu už nemohlo dále ublížit. And he was radiating this new all-encompassing life. A zářil z něho ten nový život. I think these two principles are very much what God has in mind for the future of this planet. A já si myslím, že právě tyhle ty dva principy, kontinuita a diskontinuita, to je něco, co Bůh zamýšlí v otázce budoucnosti světa. You see, the Christian idea of the future is not that we'll all go up to heaven. Ona ta křesťanská myšlenka budoucnosti nezní, že všichni půjdeme do nebe. And become angels and sit on the clouds and go to the choir every day. A že se z nás stanou andělé, budeme se tam sedět na obláčku a každý den budeme chodit do pěveckého sboru vyspěvovat. I wouldn't find that very attractive, to be honest. Upřímně, mě by tohle asi moc nebavilo. The Christian hope is so much more concrete. Ta křesťanská naděje je mnohem konkrétnější. It's a hope for physical bodies because Jesus had a physical body. Je to naděje na fyzické tělo, protože Ježíš měl fyzické tělo. And that means there is hope for people who have chronic illnesses. A to znamená, že je tady naděje pro lidi, kteří trpí nějakou chronickou nemocí. There's a German author who's quite famous and who had an accident. Jeden německý spisovatel, který je docela známý, měl nehodu. And it left him quadriplegic. A v důsledku toho vlastně plně ochrnul. In his autobiography, he says, I will one day walk on resurrected legs. A ve své autobiografii, nebo vlastně ta knížka se jmenuje Jednoho dne budu chodit na svých znovu vzkříšených nohou. So it's hope for the physical body and the physical world. Existuje naděje pro fyzické tělo i fyzický svět. It is this earth that is going to be transformed Tahle země bude proměněna. and made new. Stane se z ní něco nového. And that means this planet will not end up on the galactic garbage collection. Znamená to, že tahle ta planeta neskončí na galaktické hromadě odpadků. It's with these two principles of continuity and discontinuity that God is already starting to transform this earth. A právě prostřednictvím těchto dvou principů kontinuity a diskontinuity Bůh už začíná proměňovat tuto zemi. And that means what is good and just and beautiful will continue. Znamená to také, že všechno, co je dobré, spravedlivé, krásné, bude pokračovat. And will be made even more beautiful. A i my budeme ještě krásnější. And the climate injustice and the brokenness of this planet and the scarcity of our resources will be put right. A taky ta klimatická nespravedlnost a všechno to trápení a nedostatek zdrojů, to všechno bude v pořádku najednou. God will transform this world into a just world. Bůh promění tento svět ve spravedlivý svět, That is not threatened by climate change anymore, který už nebude trápit klimatická změna, but is filled with overflowing, thriving life. ale bude plný života, který se bude hojně a bujně rozvíjet. I sometimes imagine it a bit like a caterpillar Já si to někdy představuji jako housenku, that turns into a beautiful butterfly. ze které se stane nádherný motýl.
I think when the transformation of this earth and of ourselves will be completed, A myslím si, že když ta proměna naší země i nás samotných dojde konce, we will say, wow, that is amazing. a tak si budeme říkat, tyjo, to je úžasný. But maybe we'll also recognize something and say, oh, I always knew that was somehow in there. A možná si taky uvědomíme, že jsme vždycky tak trošku tušili, že něco takového se tady skrývá. That is God's transformation project for us and for his world. To je Boží projekt proměny pro nás a pro tento svět. And I think that is hope for everyone who's caught up in the treadmill and running. A myslím, že to je taky ta naděje pro všechny, kteří prostě běží na tom nekonečném pásu. You don't have to save this world alone. Nemusíte zachraňovat tento svět sami. It is God who is transforming this planet and saving it. Je to Bůh, kdo zachraňuje tuhle planetu a proměňuje ji. And he will take over the ultimate responsibility. A on se nakonec ujme té finální odpovědnosti. At the same time, it is also an encouragement for everyone who's sitting in the armchair. Ale zároveň je to povzbuzení pro všechny, kterým se líbí to křeslo. Hey, the transformation has already begun. Hele, ona ta transformace už začala. And you can be part of it. A vy můžete být její součástí. God has given you the dignity of responsibility. Bůh vám dal důstojnost zodpovědnosti. So he invites all of us to become active and to become involved. Zve nás všechny, abychom byli aktivní, abychom se zapojili. For me, this active hope is actually a great inspiration and motivation for my investment in justice and climate change. A právě pro mě tahle ta aktivní naděje je takovou velkou inspirací, když se chci angažovat v otázkách spravedlnosti a změny klimatu. Because it tells me that whatever I do and contribute is not in vain. Říká mi totiž, že všecko, co dělám pro to, abych nějak přispěla, není zbytečné. You know, I don't know how you feel, but I sometimes think, oh, me being a vegetarian or me buying second-hand clothes is just a drop in the ocean. Někdy si říkám, že být vegetarián nebo si kupovat věci z druhé ruky, to je přece kapka v moři. What can I possibly change? Co tím můžu změnit, že jo? But because I believe that it's actually ultimately God's project, Ale protože věřím, že ono to v konečném důsledku Boží projekt, I believe that God will make a stream of transformation out of all of our drops. tak myslím, že právě z těch našich jednotlivých kapiček, kterými přispíváme, dokáže Bůh nakonec vytvořit jeden velký proud proměny. And that God will use our investment Bůh využije naši investici, and multiply it znásobí and finish what we are not able to do. a znásobí to, co dokážeme udělat vy nebo já. Arocha is a Christian conservation organization. Arocha, to je křesťanská organizace, která se věnuje ochraně přírody. They exist since 1983 and they're now in over 20 countries. Existují od roku 1993 a dneska působí ve více než 20 zemích. And the Czech Republic is one of them. Dokonce i v České republice. And on their homepage you can read this. Když se podíváte na jejich webovky, tak na té úvodní stránce můžete přečíst tohle. Mm-hmm. Jednou z věcí, které nás charakterizují ve světě ochrany přírody, je to, že se pevně držíme naděje. Nejsme naivní. Neodmítáme čelit faktům a nesnažíme se žít v alternativní realitě. Rozhodli jsme se ovšem dnes chovat se tak, jako kdyby zítřek měl přijít. Žijeme ve světě, který miluje jeho stvořitel Bůh, kterýžto Bůh se chystá ho vykoupit a zachránit a děláme to, co po nás vyžaduje poslušnost a uctívání Boha. Tedy starat se o všechno, co stvořil. Pečovat o všechno, co stvořil. We behave today as if tomorrow was coming. Dneska se chováme tak, jako kdyby měl přijít zítřek. Because they have this huge image of hope. Mají tenhle velký obraz naděje. I teach at a theological seminary. Já učím na teologickém semináři. And when I spoke to the students about climate change and hope, a když se studenty mluvím o změně klimatu a naději, one of the students actually said, tak jednou mě takhle jeden student říká,
well, if God is going to transform this earth, to jako, že Bůh se chystá proměnit tuhle zemi, then actually I don't have to book the long distance flight to see Thailand. a to jako nemusím si bukovat letenky na cestu do Thajska. I can save the energy and the carbon dioxide. Když to neudělám, ušetřím energii a oxid uhličitý. Because I will be able to visit Thailand in the new world when it's all transformed. Taky to znamená tím pádem, že budu moct navštívit Thajsko v tom novém světě, až bude všechno proměněno. Well, we all laughed a little bit. To by se nám líbilo, že? But I thought to myself, ale takhle jako si říkám, když jsem to slyšela, here is someone who's really understood the hope of a transformed and just earth. Říkám si, jo, tady je někdo, kdo pochopil, o co jde vlastně v té otázce proměněné a spravedlivé země. And he has trained the muscles of our imagination that we need to dream beyond our fears. A je to někdo, kdo procvičil ty svaly své představivosti a naučil se snít za hranice toho, čeho se bojíme. Now, before we come to the time of question and I come to a close of my talk, A ještě než se dostaneme k otázkám a ke konci mého povídání, I just want to say that I'm very aware of the fact that for many people this day, the election day was yesterday, but hearing about the election, I must have really felt like a backlash and hope. backlash and hope. Yeah, For like you. going back. Jo. Yeah. Já nevím, jak to máte vy, spousta z nás jsme slyšeli, jak dopadly volby ve Spojených státech. Pro mě je to takový jako ohledně naděje dost sporný. Because from all we know about the elections in the US, this has potentially as the consequence to really slow down the endeavours to save the climate. Protože z toho, co víme z minulosti, tak je dost dobře možné, že právě to úsilí americký o záchranu planety se tak nějak zpomalí. And I have talked to a few people today who said they felt really hopeless when they saw the news this morning. A jak jsem se bavila s pár lidmi, tak mi říkali, že když dneska ráno si přečetli zprávy, tak jako měli velký pocit beznaděje. And actually I personally thought, how can we speak about hope on a day like this? A já sama jsem si říkala, jak můžeme v takový den mluvit o naději. But then I thought, if it is true that Jesus really rose from the death, Ale pak jsem si říkala, no jo, ale co když je pravda, že Ježíš opravdu vstal z mrtvých? that means he is actually much more powerful than all the powerful men in the world. A pokud je to pravda, tak víme, že Ježíš je mocnější než kterýkoliv mocnář na zemi. And that he is stronger than any ruler of this world. A je taky silnější než všichni silní tohoto světa. And then I thought, on a day like this, we need to talk about the true hope in Jesus. A právě v takový den potřebujeme mluvit o naději, kterou máme v Ježíši. And I think especially on a day like this, there's this invitation for everyone A zvláště v takový den je tady pozvání pro všechny. to become part of God's transformation team. Aby se stali součástí toho božího týmu, který bude proměňovat svět. And to trust in him Kdo mu začnou věřit and place our hope in him. a kdo svoji naději opřou o něj. Now, obviously this is open for scrutiny. Samozřejmě je to otázka, která je otevřená pro všechny, aby si ji prozkoumali. And whoever's not done it, I really recommend reading one of the eyewitness accounts of Jesus' life. A pokud jste to ještě neudělali, tak vřele doporučuji, abyste si přečetli tady vyprávění jednoho z očitých svědků, kteří zažili Ježíše. To check out what you make of it. A abyste se zamysleli nad tím, co vlastně si z toho můžete odnést, co vám to říká. And is it really a sustainable hope that we can place on this Jesus? A je to opravdu udržitelná naděje, kterou můžeme takhle vložit v Ježíše. And maybe there are also some of us here who say, well, actually this sounds really promising, but how can I find this out? Možná je tady někdo, kdo si říká, no, ono to vypadá slibně, ale jak se o tom můžu dozvědět něco víc? Well, you can actually say to God, show yourself to me if that's true that you're alive. Můžete říct Bohu, jestli opravdu existuješ, ukaž se mi, dej se mi poznat. And because today I think we all desperately in need of hope, A protože si myslím, že dnes tu naději zoufale potřebujeme,
I just quickly want to do something that is a bit unusual maybe. Tak chci udělat něco, co je možná pro mě dost neobvyklé. I just want to say a quick prayer for this world. Chci říct takovou rychlou modlitbu za tento svět. If this is not you, just bear with me, lean back and be thinking about something else for a minute. Pokud vám něco takového nic neříká, tak prosím, mějte se mnou špetku trpělivosti, myslete na něco jiného. But I just want to talk to God to express that we really desperately need hope. Ale chci prostě Bohu vyjádřit tu myšlenku, že opravdu zoufale potřebujeme naději. I close my eyes, but you don't have to do it. Je to moje myšlenka, nemusíte se ke mně připojit. Dear God, Drahý Bože, we need hope. potřebujeme naději. And some of us have woken up this morning and felt pretty hopeless. Někteří z nás se možná dnes probudili a cítili velkou beznaději. And this planet is really crying out. A i tahle planeta opravdu hlasitě volá. There's so much brokenness. Je tady spousta věcí zkažených. And we need change. Potřebujeme změnu. Change of our own hearts. Změnu v našem vlastním srdci. Change in politics and the industry. Změnu v politice, v průmyslu. To save this planet. Abychom mohli zachránit tento svět. We also need hope and motivation. Všichni potřebujeme naději a motivaci. So we want to come before you. Přicházíme tedy k tobě. And I want to say I put my trust, my hope in you. A já vyjadřuju to, že ti důvěřuju, že ty jsi mojí nadějí. And bring this before you. A přináším nás před tebe. Would you work through us? Působ, prosím, skrze nás. And would you give us the hope that we need? A dej nám, prosím, naději, kterou potřebujeme. Amen. Amen. Thank you for bearing with me. Děkuji za to, že jste tady strpěli moji modlitbu.